Takže čauzičky, já jsem Izik a vítám vás u mého druhého videjka. Na mé druhé videjko jsem si připravil push Karla. Nevím za teda moc, kolik trofy by jsem chtěl, ale něco víc chci popušovat. A my jsme udělali ještě push už kompletně na max tier. Dneska tady budu hrát s kámošem. No a my se pustíme na to. Ještě vás poprosím o like a odběr, protože jsem si dal cíl 100 odběratelů, jak jsem to říkal ve svém minulém prvním videjku. No a my jdeme na to. Asi bych si teda dal sola, jenom si teď všechno poklejmuju, ty body, a tedy jdeme si dát solíčka. Takže, pardon, tujíčka, já jsem mám na solíčka, takže jdeme. No a moje minulé video, nevím, jestli přinesl nějaký úspěch, já jsem se to ještě nedíval, ale jakmile tohle točím, tak se na to rozhodně podívám. Každopádně točím hned druhý den a chtěl jsem mít jakože ještě nějaké druhé videjko, abych to měl lepší. A loaduje se to nějak pomalu, no. Nevím třeba, kolik se dá Karla, třeba, nevím, třeba 200 trofej, třeba tak. Prostě to chci trošičku víc pušnout, abych to měl lepší. A určitě samozřejmě neuvidíte všechny ty hry. Samozřejmě to pak stopnu, abyste neměli tolik těch her, neviděli. Aby to bylo samozřejmě strašně moc dlouhé videjko, třeba na půl hodiny a i díla to nechci. Takže to tady zničím a jdu dál. No, nezdrhnu. No, dobrý aim. Oh no. A no, nic jsem dal. Dobře, že mi tady dal gupo, někoho zabil. Ten spek mě zabil. No nic. No ok. Tak musíme dát teda další hru, protože se jim trofy jsme nedostali. Třeba teďka vám nechám třeba 3 hry a pak to nějak timenu a uděláme vlastně další push a pak až vám pustím nějaké další hry. Třeba takhle, protože jako, bude to nějak na moc dlouho a to jako samozřejmě moc nechci, aby to bylo nějaký až moc dlouhý, ale každopádně rozhodně chci, aby to videjko třeba mělo aspoň třeba, nevím, 15 minut třeba. Minulo mělo 11 a ještě jdeme pokračovat. OK, že kupu se to sama. OK, mám mě pěkný skin. A já mám teda stále Karla, takže šup. Low Mandy. Dobrý. Teď jsem dostal. Jsem dostal vypínáka. Na pipu na blízko, jako jí to pohody zabiju pipu na blízko, to je pro mě jakože easy, ale kol na blízko není taky za to jen drako, no tak ten draka na blízko nezabiju, tak dobře. Ok, squeak, ale jako jsem tak dostal damage, ne. Já jsem špatný dneska, jsem úplně dneska špatný lidi, jako totálně. Tak jsem to glupo nějak zaplej, aby jsme nechcípli. Tak dobré. To jsem trochu posral. Tedy se omlouvám, zkazil jsem to, omlouvám se. Nemohl. Hej, ale... Já furt cípávám, jak to? Jsem mal cubů, pak úplně všechny vyžere a mě ne... A pak prostě on nevyžere ještě předtím, než se respawnu a pak proto nemám žádný. Hej, jako pomysl někde nechat. Dobrá, jsme nějaké questy. Legendary! Oh yes! Tak pojďte lidi, bude to lucky? Tak no nic. Ale Hyperbear je ta lepší, ten Hyperbear, to je ta lepší. To jsem happy. Kama tady máme odměny, takže koní, stardropy, epic,
Další se dropa a rare. A máme tady nějaké kredity na Ziggyho. No, každopádně teďka asi ještě dáme jednu hru, pak vám dám nějaký, prostě mám to stop 0. Nebo vám spíš dám timelapse z toho, jak jsem to pušoval. OK, nějak se to pak dlouho načítá. OK. Bože, já jsem si nezapal zvuky za hry. Ježiš, sorry. Strašně se vám omlouvám, tak sorry. Strašně se vám to omlouvám, to jsem nechtěl. Ach jo, já jsem se vtipl. Já jsem nerozehraný a si to hraje hůř. No nic, jsme se ještě vyhranou hru a s tom budem timelapse. Já nechci dělat timelapse pro hrané hry, prostě musí být vyhraná hra pro timelapse. Takže jdeme dál. Dneska to trošku pušneme na 300 trofy, což bude part 1 push na Karla a pak dáme další part na Karla pušování. Že se tam dát lolou, furt spíče po každé hře brawlera. Tak. Dobře, teď jsem konečně nechcípl já. Tak, si budu se teď ten barbecue. Takhle. Dobře. Takže jdeme dál. OK. Takže. Tak je, že jsme vyhráli. No a teďka vám dám timelapse z toho, jak tady budeme roudit. Takže OK, jdeme na to. Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю один поцелуй на шее. Как давай, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ многоярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю один поцелуй на шее. Как давай, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ многоярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Эти страницы так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю один поцелуй на шее. Как давай, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ многоярд. Мог тебя взять, но ты не моя.
как толпа. Правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ многоярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Снова нули, погибать на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Сливай лин, поцелуй на шее. Как толпа. Правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ многоярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Снова нули, погибать на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Сливай лин, поцелуй на шее. Как толпа. Правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ многоярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Takže lidičky, už nám chybí jenom poslední jedna hra vyhraná a budeme mít tedy 200 trofy, kolik přesně chceme dát na tohoto videjko. Vypočítával jsem si, to by vycházelo na 1000, by to bylo takové 5 videí a bylo vlastně 5 videí po 200 trofy. Což mi přijde jako docela dobré, když teď to videjko, když to dá, co my to z brehu nahráváme, tak už to má třeba 2 minut, ale samozřejmě tam bude ten timelapse, který každopádně teďka vám skončil, protože poslední hru určitě chcete vidět. Takže to budu dělat vždycky na ty videjka, vždycky poslední hru vidíte, protože ne, ale ne, Mika ne, to jsem tam téhle hry nechtěl. Jsem si jednou v tom timelapsu, tomu jsem se na Mika teď nechtěl. Dobrý. Ten je down. OK. Takže musíme dát nejméně druhé místo. Jsem si na 100% jistý, že nejméně druhé místo. To jsem si jistý. To jsem si opravdu... Nebo možná ne, ale... Dynamite využil své účko. Já to teďka slinka tady plně. Dobrý, já jsem down, asi. Mám crack, dobrý. Máme to. Mám si tak, jo, mám crack. Nevím, proč ty bylo vidět nějaký ty z Fortniteu, ale mám prostě low. Zkusím prostě po ní pušnout, zkusím pušnout. A tak jsem pušnout nechtěl. No, si spal friend. Ne. Proč se bez ty kluby? Yes, Gupo to zaplejil. Jo, a jenom ještě, takže, teda máme tady těch 200 trofej na první videjku a ještě bych vám chtěl jen ukázat Gupův účet. Já mám lidi jednoho frienda a to je teda Gupův účet. Je dobrý, má 15 max týrů, což mi přijde jako dost dobrý, takže tohle je jeho účet. A je Banana Army, co to je za klub? A Broweru má takhle docela v pohodě, ale účet je celý dobrý a ten Banana Army, ježiš. Každopádně, ještě si půjdeme otevřít nějaké odměny, no, takže například coiny, powerpointy, kredity na Ziggyho, ok, ještě jdeme do Power Passu, další coiny, no a tohle bude dobrý, rare, no nic. No, asi si myslím, že může uzavřít, takže ještě jednou vám moc krát děkuji za to, že jste dali video a čus.